prázdniny pomalu končí a tak dobíhají poslední prázdninové aktivity Domu dětí a mládeže v Bučovicích. Úspěšně proběhl oblíbený dětský tábor ve Vřesovicích i jednotlivé ideově zaměřené příměstské tábory. Mezi posledními prázdninovými akcemi jsou různé druhy kempů, jako například kreativní kemp s pečením muffinů nebo hudební kemp, kde děti mimo jiné během 5 dnů nacvičili společnou skladbu.